Víc než 100 let je v obci Bojkovice Bzová udržována velikonoční tradice klepáčů. V době, kdy zvony dle pověsti odlétají do Říma, nahrazují jejich zvuk. Jde o rituál, který má svá přesně daná pravidla a tím se odlišují od ostatních obcí. Na každý klep musí jít klepáč levou nohou. Klepáčů je 11 jako apoštolů bez Idáše. Začíná se klepat na zelený čtvrtek v 15 hodin a končí na bílou v sobotu v 6 hodin ráno. Janky zad, uráža. V neděli po mši svaté obcházejí klepáči vesnici a u každého domu zaspívají píseň Vstal z mrtvých světa spasitel. Zvlášť chodí starší a mladší klepáči. Dobro,
Stál z mrtvých světa spasitel, jenž na kříži byl za nás pěl a po tři dny pak hrobě dlel. Jdou ženy hroby Ježíše, jenž milovali nejvýše, kdo jej žalost vypíše, však pravda liči pouhý sen, hrob Ježíšův jest otevřen, lítá diskoucí anděl jen. Ten pravý jim pán z mrtvých vstal, svět smrti ďábla překonal a galilejský kraj se dal. Tu vyjasnil se nám hled, a apoštolů spěli hned. Dobré, stačí. Šetřete síly na celou dění. Tady máte vajíčko, tady máte hustovku a děkujeme moc, jste šikovní. Dobrý den. Tři, čtyři. Vstál z mrtvých světa spasitel, jež na kříži byl za nás pěl, a po tři dny pak v hrobě dlel. Jdou ženy hrobu Ježíše, jenž milovali nejvýše, do jejich žalost vypíše. Však pravda liči pouhý sen, hrob Ježíšův jest otevřen, lítali zkoucí anděl jen. Ten pravý jim pán z mrtvých stal, svět smrt i ďábla překonal a galilejský kraj se dal. Tu vyjasnil se, že nám hled, kruh apoštolů spěli hned, nikt neslýchaný pověděl. Jak ranní zoře spanila, se nová radost rozlila, jich srdce hořem ujela. I my již prostíš okovu, všec rozlašuje Kristovu, jen světu zjednal obnovu. Výborně. Tak, tady máte vajíčko, tady máte ještě koruny, potom když tak se rozděláme. Taky a každý si vente. Ještě já si pamatuju písničku. Máte všetci? Já mám. Děkujeme.